Dobrý den, jmenuji se Veronika Vrýmková, je mi 10 let a chodím do 5. třídy základní školy 28. října v Příbrami. Zpívám prvním rokem v základní umělecké škole Březnice. Pro soutěž, která letí, zaspívám českou lidovou píseň Už se krumlovský zámeček bourá. Klavírní doprovod Přemysl Zíka. Pro soutěž, která letí, zaspívám píseň Zvonky od Marie Dittrichové Tomáškové. Klavírní doprovod Přemysl Zíka. Na pasence zpívá.